Přírodní lokalita se spoustou starých, krásných, vzrostlých stromů. Je tady několik tůní, bažin a tahleta lokalita je jednak tajuplná a krásná z toho přírodního hlediska a jednak ošklivá a odpozující, protože zde zapáchá potok Šporka, který je silně znečištěný. Nachází se tady hromada odpadků. Vlčený kapesník, to se nerozmotí. Ten potok je toho úplně plnej. Zarostlo to jednak mokřadním lesem a jednak křídlatkou. Vyroste do rozměru 3 metrů a všechno pod sebou udusí. Takže ten hlavní problém, co ta křídlatka způsobuje, je, že vytlačuje ty naše původní druhy rostlin, tu naši původní vegetaci. A s tím, jak vytlačuje tu naši původní vegetaci, tak vytlačuje i zvířata, hmyz, který je na tu naší vegetaci vázaný. Takže tím se snižuje obrovsky biodiverzita té naší krajiny. Ukázalo se, že většina lidí by uvítala citlivý zpřístupnění nebo zprůchodnění té lokality, který by ale dbalo na zachování toho přírodního rázu a té divokosti zdejší krajiny. Dnes je to místo, které je hojně navštěvované lidmi, ale přitom, a to je to důležité, se ta lokalita zvedla i přírodně. Je tam daleko víc druhů zvířat, než tam bylo, a nacházejí tam útočiště jak vzácných druhů rostlin, tak vzácných druhů zvířat. A to je to, co Čmelák umí. Revitalizace pro přírodu a pro lidi.